Ahoj lidi, vítám se vašeho videa o hamakách. Dneska bych chtěl natočit první video z takové nové série o hamakách. Bude to úvodní video, budou to klady a zápory hamaky obecně pro lidi, kteří se rozhodují o pořízení hamaky, spaní v hamace. Já bych chtěl udělat takovou nějakou větší sérii, kde bych se postupně zaměřoval právě třeba obecně, pak uvázání hamaky, výběr místa, různý typy hamak, zateplení hamaky, jak prostě řešit komfort v hamace. Ano, hamaka samozřejmě není to úplně jednoduchý téma, netvrdím, že třeba stanování je jako jednodušší, ale no, přijde mi to prostě trošičku složitější, když vlastně v zásadě v tom začátku na tom nic není, nebo obecně na tom nic není. Jo. Je to prostě hamaka uvázaná mezi dva stromy, který prostě najdete všude. No, takže dneska bych řekl obecně k hamakám plusy a minusy, co já teda vidím za podstatný, proč vlastně já asi 80% nocí, co prostě přespím v přírodě, tak spím v hamace a proč mě to baví. No, takže pro mě asi nejdůležitější na hamace dva takový klady. Jeden je pohodlnost místa a druhý je pohodlnost ležení. No, pohodlnost místa, jak to myslím? Tak, že vy vlastně tím výběrem místa nejste vázaný úplně jako na rovnou plochu, rovnou zem, jo. Tady je to samozřejmě nádherný, tady by se asi dalo nějakých prostě 10 stanů v pohodě, hned bych si tady lehnul na zem. Ale myslím si, že v přírodě jsou tyhle ty místa jako omezený, nejsou všude, jo. Nejsou všude prostě rovný místa, kde by se klidně 10 lidí vyspalo vedle sebe. Jasný, ze své zkušenosti spaní ve stanu, tak prostě vždycky jsem našel nějaký rovný místo, kde jsem si mohl postavit stán, i třeba menší stan pro dva, jo. Vždycky i prostě v horách najdete nějaký to rovný místo a když budete hledat jenom pro jednoho, jenom prostě sám, tak fakt někde najdete nějaký v uvozovkách dolík nebo něco i třeba v tom svahu, kde si prostě lehnete. Jo, ale vlastně neřešíte jenom prostě nějaký jako rovný místo, ale s tím stanem řešíte, nebo s tím ležením třeba pod plachtou nebo pod čirákem, tak aby to nebylo nějak moc z kopce. Musíte řešit, jestli tam prostě nejsou šišky, musíte vyčistit šišky. Kořeny dělají problém, jo. To místo prostě málo kdy natrefíte, anebo prostě už o ně musíte vědět, musíte jít jako po něm dopředu. No, místo v přírodě, kde fakt jako bude to ležení pohodlný, na té karimatce. Takže za mě jakoby tady ta věc, jo, tu hamaku prostě nikdy neřeším to, co je pode mnou. Jo, samozřejmě, když je pode mnou nějaký vysoký brůvčí, no tak si tu hamaku musím zvednout, abych prostě ve spaní prostě nešoupal o to brůvčí. Ale no, to je v zásadě jako všechno, co řešíte. Jo? A většinou tam, kde si vlastně postavíte, pokud jsou tam stromy, postavíte pohodlně stany, no tak tam pohodlně postavíte i hamaky. Pak další ten aspekt toho výběru místa, to mi přijde úplně geniální a to mě vlastně nenapadlo, když jsem začínal s hamaku, tak mě to vlastně nenapadlo, že je to možný a že to vlastně bude možná pro mě jako nejlepší. Že si tu hamaku můžete postavit někde ve svahu. Jo, zase teďka jsem ji tady postavil na rovince, ale to protože je tady prostě pěkný místo, o kterém jsem věděl, jak jsem sem šel. No ale zároveň tady mám prostě pěkný svah, jo. Ono na tom svahu teda zrovna nejsou žádný stromy, takže v tom svahu bych si to nepostavil, jo. Ale vemte si, že třeba už tady v tom svahu, co je prostě za mnou, tak by si prostě hamaku v pohodě uvázal, jo. Ono samozřejmě má to své limity, asi aby to bylo bezpečný, jo. Ale když si prostě zvážíte tu míru rizika, nebo prostě to, že aby když se vám skutálí bota, tak abyste ji nemusel hledat někde prostě pod svahem, tak jako v tom stavení hamaky v tom svahu prostě není nic špatného a má to podle mě pak už jenom jako samý výhody. Za prvý, ten svah je takovej, že vlastně na vás nikdo nepřijde, nebo nebudete tak na ráně, jo. Většinou nějaký cesty, když jde někdo po cestě, OK, asi nesejde třeba do svahu a nejde podél cesty svahem, jo. Když máte nějakou rovnou plochu, les prostě někde rovnej, kde byste chtěli kempovat někde mimo cestu, no tak tam už je jako větší šance, že ty houbáři třeba budou chodit někde po tom rovném lese, jo, ale málo kdy prostě houbáři budou prostě chodit v nějakém svahu. Jako obecně to je takový přirovnání, jo, ale prostě určitě se mu budete souhlasit, že prostě ten svah je takový jakoby míň na ráně. Další věc, že vy vlastně tím svahem budete i vždycky krytý před větrem. No, samozřejmě, když si tu hamaku uvážete
v nějakým na svahu nějakého kanionu, kterým prostě se prohání vítr, no tak to fungovat nebude. Ale když to postavíte šikovně, nebo prostě víte třeba, odkud vítr má foukat, no tak prostě vždycky ten svah, který bude jakoby za váma, že jo, za tu hamakou, tak vám prostě bude dělat kryt. No a pak ještě třetí věc, to je možná spíš taková pocitová, nebo prostě klidně mi napište nějaký koment, jak to vnímáte, ale já to beru jakoby takový pocit bezpečí, když jsem v tom svahu. Jo, že prostě je hůř přístupnej, že mám lepší přehled o tom, když se něco děje, když ke mně třeba někdo by v noci šel v úvozovkách, nevím, je to asi málo pravděpodobný, ale kdyby ke mně někdo šel, no, tak já ho prostě jako spíš zjistím. No a pak asi čtvrtá výhoda, zase jako docela podstatná výhoda toho svahu, no, takže vy z něj máte většinou nějaký výhled. Jo. Když si vezmete nějakou většinu kopců tady našich, tak většinou na tom kopci jsou prostě stromy, takže vy vyjdete na nějaký kopec, chcete mít nějaký výhled, ale jako na tom vršku, na tom třeba relativně rovném vršku, tak jsou stromy, nic nevidíte. Jo? Ty vyhlídky jsou většinou na nějakém tom boku toho kopce. Jo, prostě můžete tam postavit hamaku. Takže tohle to jsou čtyři prostě body, které souvisí s tou pohodlností místa. Ono samozřejmě to má ty nevýhody, teďka trošku skočím do té nevýhody, že tam musí být stromy. Chce to s tím počítat a chce to prostě trošku mít jakoby pokoru, v úvozovkách pokoru, že jo, opravdu úplně všude tu hamaku nepostavíte. Jo, když prostě půjdete nad nějakých 1300 metrů třeba nebo i víc tady u nás, tam ty stromy pak už nemusí být. Jo. Takže prostě s tím počítat, že někde fakt ty stromy nemusí být, ale když tak nějak máte povědomí o té krajině, tak prostě tady si tu hamaku uvážu všude. Jo. Dobrý, takže to je ta pohodlnost místa. Za mě lepší než stán. Jo. Klidně mi napište svůj koment. Jak jsem řekl na začátku, pro stan taky najdete místo, ale pro tu hamaku si myslím snáš. Obecně v české přírodě. Tak, pohodlnost ležení. No, takhle, jako to uvázání té hamaky, myslím říct, že jako není snadný, ale chce to mít trošku cvik. Jo, cvik, abyste to vyladili akorát. Pro mě nejlíp třeba funguje, pro pohodlnost nejlíp funguje, jasný nějaký ten sklon, nějaký třeba nohy trošičku zvednutější, než tam, kde mám hlavu. Aby to bylo dobře daleko od sebe, nějakých 4,5 kroku, nebo no tak nějak prostě 4 metry, zhruba 4 metry ty stromy od sebe, jo. OK, uvázání v úrovni prsu, ale tomu se budu věnovat dál. A pak ještě tam ležení na karimatce. Mít v té hamace karimatku nafukovací, relativně pevnou, která mi tu hamaku tak jako zpevní a vyrovná, jo. Takže já se tam prostě v takhle postavení hamace vyspím, jako by vždycky dobře vyspím jako na posteli. Takže jasný, ale musím už mít jako tyhle ty, už to musím mít vyzkoušený, už musím vědět třeba, která karimatka mi funguje nejlíp, jo. Ale když to mám takhle vyzkoušený, tak neřeším, na čem ležím, neřeším tu zem, neřeším, jak je tvrdá, jak je prostě vyboulená, jestli jsou tam šišky, kořeny a tak. No, to trošku souvisí ještě s tím místem, ale pro mě jinak ta hamaka je jako pohodlnější než ležení na zemi, jo. Ležení na karimatce v hamace je pro mě pohodlnější než ležení na zemi. Může to být subjektivní, ale pro mě osobně je to teda ten druhý podstatný důvod, proč kempovat v té hamace. No a teďka teda nevýhody. Ještě stranou taková výhoda v hamace, že jo? Vy můžete prostě pohodlně sedět na té hamace, můžete vařit, můžete kecat, můžete být u ohně, teda dát pozor, abyste si ji nepropálili, že jo? A prostě si můžete lehnout, že jo? A prostě ležíte, hovíte si nebo spíte, jo? Ne, prostě ta hamaka může sloužit jakoby perfektní posezení. No dobrý, ale ty nevýhody. Takže málo místa a relativně málo místa, tím myslím místo na vybavení. Jo? Že přece jenom, když máte stán, tak to prostě máte vlastně svůj dům a můžete si tam rozložit věci, můžete si prostě batoh dát do stanu, všechno si můžete dát do stanu. Když máte nějaký přístřešek, no tak pořád to můžete mít kolem sebe, můžete to mít po ruce. Jo, ta hamaka, do ní se hodně špatně dávají, nedáte tam batoh, samozřejmě nedáte do hamaky batoh, jo, musíte ho mít venku. Nedáte do ní ani boty, musíte ji mít venku, musíte nějak řešit, samozřejmě je to jednoduché řešení, ale musíte nějak řešit, aby vám do nich nenapršelo.
vlastně ani nějaký třeba osobní věci, které jsou trošku větší, jako třeba já osobně foťák, tak si ho tam jako dám si ho tam jako do nohou, zastrčím ho tam prostě co nejvíc dozadu, případně ho můžu přivázat jakoby do nohou, ale to je vlastně tak nějak jako všechno, co vy tam dáte, jo. Samozřejmě nějaký drobnosti, telefon, postrkám si to do kapes. Případně se dá zase natáhnout richlina nebo do moskytěry, jsou místa, jo, ale jsou místa prostě fakt na nějaký malý věci. Jo, do moskytěry už ten foťák nedám si tam prostě nějakou větší brašnu. Jo, takový ty prostě důležitý věci musím mít fakt u sebe, jakože peníze, telefon, to mám všechno prostě po kapsách. A hol ten batoh s většinou vybavení mám teda vedle. Takže jako s tím musíte počítat, musíte si na to zvyknout, jo, že prostě hol v té hamace jako ty věci budete mít kolem té hamaky. Samozřejmě nad hamakou téměř vždycky stavíte nějakou střížku, nějaký přístřešek, takže vám na ty věci nemusí nutně pršet, že jo. Ty věci prostě budete mít pod střížkou. Případně ještě jsem viděl, to jsem neskoušel, tak můžete mít buď takovou malinkou hamaku, kterou si natáhnete jako pod tu vaší jako normální hamaku, nebo takovou síťovou hamaku, jo. Buď se dělá z nylonu, taková malá, nebo prostě regulární síťovou hamaku, do které si dáte ty věci, ale tak pořád jako je to další komplikace. Takže tohle to, jo, prostě počítat s tím, že nebudete mít místo na ty věci. Jo. Bude to pohodlný, ale nebudete tam mít to místo. No a druhý aspekt, který asi, myslím si, že já jsem se s ním už vypořádal, už prostě vím ty rezervy, limity a umím tu hamaku dostat skoro na úroveň stanu. Ale jakoby není to jednoduchý a zase chce si, abyste si prostě vyzkoušeli ty limity v tomhle tom, tak je vlastně uzavření toho prostoru tak, aby na vás nefoukalo, aby vám neunikalo teplo, abyste z toho v úzovkách udělali stán, nejlíp udělali stán. Když chodíte v létě nebo třísezóně, tak to možná řešit nemusíte, jo. Ale hlavně se prostě nejenom karimatka, kvůli jako teplotě teďka třeba cítím, jako jak mi trošku chladne zadek, protože nemám žádnou izolaci, jo? Protože je jako relativně teplo. Takže vy prostě, vám nikdy na to spaní nestačí jenom ta hamaka, potřebujete mít nějakou izolaci, řeší se to, jak jsem řekl, buď karimatkou nebo zateplením. Jsou to další gramy navíc, ale třeba v konečném důsledku se i můžete dostat na nějakou tu rozumnou hmotnost, protože když spíte na zemi, tak stejně potřebujete tu karimatku, že jo? Takže je to jedno. No ale jde ještě o to, jak vy jste prostě na té hamace takhle jako ve vzduchu, no tak vám ten vítr nebo prostě ten vzduch, to teplo, který si jako vytváříte a ve stanu třeba udržujete, když máte plachtu nad sebou, tak nějaký takovýto závětří zase si to udržujete, ale tady ta plachta je většinou nad váma jakoby ve vejšce a ten vzduch prostě může pod váma proudit. Když fouká vítr, tak je to špatný. Jo, je to, myslím, v chladných měsících, nebo prostě při chladných teplotách, tak je to špatný a vy byste se třeba se spacákem v pohodě vyspali komfortně ve stanu, ale protože ležíte v hamace a prostě celou noc vám tam prostě proudí vzduch nebo fouká vítr, tak fakt se nevyspíte, fakt je vám zima. Takže jsou možnosti, jak se tomu vyvarovat, třeba to zateplení nebo celozateplení, který používám já vlastně nejčastěji v chladnějších měsících, ten kokon, případně mít velkou plachtu a tu plachtu prostě udělat tak, ať fakt je to takový áčko až k zemi nade mnou, ať tam prostě netáhne. Jo. Takže tohle to je jako další věc, kterou se musíte poprát, vlastně říkám, asi jenom v nějakých těch chladných měsících, ale není to prostě stán, není to instantní stán, že ho prostě vezmete, jsou i stany, které se vám sami rozloží, takhle ho hodíte, on se vám rozloží, vlezete do něj, zapnete zip a nazdar. No prostě u hamaky to takhle jakoby nikdy nebude fungovat, takže už to vlastně zakončuju tohleto úvodní video. Když si řeknete spát v hamace, tak ono to prostě není jenom o tom, že si prostě takhle natáhnete hamaku během 2 minut, tady ta váží 250 gramů i s těma šňůrkama, lehnete si a spíte, ráno se probudíte, jo. Tak jako možná to fakt jde, ale když ta teplota v noci nesklouzne pod 20 stupňů a stejně i tak byste potřebovali nějakou izolaci. Takže ta hamaka prostě neznamená jenom mít tu hamaku, přestože by to bylo super a to by jako každý chtěl, ale plus teda nějaký další vybavení, ke kterému se dostanou v dalších dílech.
No, tak snad jste si udělali obrázek, snad se vám pomohl. Klidně mi napište tipy, jakým směrem by se teda tyhle ty videa o hamakách měl ubírat, co byste tam chtěli slyšet. A no, já vám zkusím vyhovět. Tak jo, díky za sklídnutí a těším se do dalšího videa. Mějte se. Ahoj.